než je zpátky. Ahoj. Tak jsem tady. A jsem tady ve Funder Pranapaty. Tak se nám to hezky spojí. Radši než Pranapaty, Funder Pranapaty. A já musím říct, že tenhle ten název toho pořadu a mě samotného jako nejvíc jako tahal za oči, říkám, to je ale název. Nicméně má to nějaké své důvody. A teď mi chodí, normálně mi to nechodí, ale teď mi to chodí a teď koukám, kde ty karty mám. Ona je totiž jedna karta, která mě k tomu inspirovala. A tady. A doufám, že ji najdu. Jo, je z toho balíčku karet, který jsem dostal a jako dáreček od svého kamaráda Lukína, tím toho zdravím. Krabičku, aha, já ji tady mám použitou. Je to Art Oracles. Ovšem, nevidím teď tady autora, takže to vám nepovím. Ale je tam jedna karta, která mě k tomu vlastně navedla. Takže než se pustím do výkladu, tak možná vám to mám ukázat, tu kartu, abyste věděli, co tím Rajneesh myslel. A možná to byla tahle karta, počkejte. A je, to je ta karta, která mě k tomu přivedla. A která říká na konci You Funder pseudonym. Takže Funder Pranapaty, rozumíte, jo? Takže takhle, to je ta kartička a můžeme se do toho pustit. Já cítím, že v tom prvním díle jsem to měl udělat, aby jsme měli jasno proč. No a teď už zamíchám tarot pana Rohlíčka, podíváme se, co teď právě žijeme, jaký život chceme žít, a co nás drží zpátky a co kdyby se něco stalo, nebo co kdyby si vzal v úvahu, nebo a pak jednu kartu nakonec. Jo, z andělu Hvězdného Avalonu, čím vás andělé potěšují. Takže i to Funder Pranapaty je něco v tom duchu, jakože aby jsme uvedli do souladu to naše přání s tím životem tady a teď. No? Něco jako, že nikomu nepomůže, když nebudete zářit svoje světlo, svoji velikost, svoji pravou tvář, to je, jak jste, nikomu to nepomůže. No. Jsem tady vzpomínal před začátkem na to, co všechno jsem v dětství jako slyšel. Proč nemůžu nosit tohle? Jak to zase nosíš? A vlastně je to jako potlačování té individuality. A dneska, když člověk vlastně mi řekne, že vypadám excentricky ve vztahu třeba k okolí, tak mě to vlastně potěší, protože je to, že nepotlačuju sám sebe a to, jaký chci být. A je tu málo omezujících vlivů, řekněme. Maximálně nějaký můj mindset. Ale podíváme se, co to znamená ve vašem případě. Tak, ještě mi ale chodí míchat, dobře. Co teď právě žijete? A už je karta venku. Vyšla nám tady karta Vyselce. To je první. Druhá. Esoholí. Třetí. A čtvrtá zároveň. Aha. A třetí vyšla osmička mincí. A obráceně. A vyšla nám tady šestka kalichů. Také obráceně. Tak co? No má, věřte, nevěřte, se mi svlíknul z ruky na ramek. Tak já si ho překlapnu na druhou ruku. Já jsem si říkal, když jsem si ho dával na pravou. Radši, ty si ho určitě na pravou nedáváš, protože jsi jenom línej. No, ale jak je vidět, nemá tam být. Tak si ho dám na levou. Tak. Jsem taky dostal jako dáreček, takový pěkný. Je tam psíček, který prohání motýly na tom kamínku. No to vám asi nebudu ukazovat. Funder Pranapaty, tady si taky asi můžu dovolit něco říct navíc mimo věžbu. Ha! Tak už tady bychom se mohli dostat té věžbě, Rajneeshi, ne? A co teď právě žijete? A máme tady kartu Vyselce. No, já v tom teď vnímám takové jako nebezpečí, ale to nebezpečí je v duchu... Když se vracím v noci z kina domů,
teď jsem včera šel z kina domů z Ad Astra, jo. Tak se mi to vlastně teď spojuje, protože Vyselec ukazuje vlastně výjev i z toho filmu de facto. Jo, že tam ten astronaut letí tím vesmírným prostorem v tom skafandru a nic jako čeho by se chytil maximálně ty kosmický lodi, který jako směřuje. A to je podobný, jo, že to, co vy právě žijete, je, že jste v nějakém letopádu, v nějakém vzduchoprázdnu, řekněme, v nějakém prostoru a máte málo záchytných bodů. Je v tom určité nebezpečí, co kdybyste se takhle jako svezli nalevo nebo napravo a minuli tu svoji kosmickou loď. Nicméně tadyhle v té kartě Vyselce je, že vlastně vy jste v klidu. To je zajímavý. Takže tam je asi nějaký povědomí o svých schopnostech, o tom, jak to mám, že můžu vstoupit do prostoru, který řekněme je nebezpečný. Jaký život chcete žít? No je tady touha po větší realizaci. To eso holí je touha po větší realizaci, potom začít něco nového v tom životě a pokud možno něco výrazného. Teď mi úplně chodí, jakože to eso holí, jak tam je ta ručička a drží tu hůl, jo. Že to je něco, co může držet ten Vyselec ve své ruce, co my nevidíme, protože to je mimo obraz. A vy zatím směřujete, že směřujete za tím novým. Něco si od toho asi slibujete. Dobře, co vás drží zpátky? Máme tady osmičku mincí obráceně. Jako vnitřní nespokojenost. Taková, chodí mi stálá vnitřní nespokojenost. Mohlo by být líp. Že tam je takový jako kalkul, jo, že toho nového se dotknete ten moment, kdy jste zajištění. Jo, kdy tam máte jistotu bezpečí. A co kdyby, a teď tady máme tu druhou kartu, nebylo nutné se pouštět úplně té staré věci. Co když nějaké věci můžu dělat souběžně? Pracovat ve školce a k tomu si něco vedle začít dělat. Například. Že to nemusí být jako čistý řez. Tak jo, čím vás andělé potěší? Na to jste vytáhnul anděla hvězdného Avalonu. Mám si říct, že teď, jak jsem hovořil o tom souběžném, tak se mi strašlivě zamotala hlava, až jsem myslel, že se tady spadnu ze židle. Takže pro někoho by to je možná náročný, jako takovouhle věc dát do praxe. Jakože úplně huá, to jde. Přičemž to nezní vůbec jako divně, když to člověk řekne, že můžu dělat věci souběžně, nemusím dělat ostrý řez. A vychází nám tady Kaziel, pojďme si ho přečíst. Abys dosáhnul svých cílů, jakého života teda chcete dosáhnout, připust svůj odpor k věcem, situacím nebo lidem. A mně se tam ale už nechce chodit do té školky, já už jsem z toho unavená, já už jsem z toho prostě na palici, já jsem ani neplánovala, že tam budu chodit tak dlouho. Jakou pomoc si pro sebe představujete? Možná čekáte, že vám někdo s něčím pomůže. No dobře, ale anděle vás něčím potěšují. Mě chodí tím tichem, tou tichou moudrostí, která se ve vás může rozrůst, když připustíte ten odpor k věcem, k těm situacím, k těm lidem, k těm rozhodnutím, který musíte zastat. No, to se nenosí moc v době pozitivního myšlení, že jo, připouštět odpor. Ale mně přijde, že to je v pořádku. Mám odpor k nějakým věcem, nemusím všechno lámat jako přes koleno. Takže tak. Nechte to pracovat, no a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.